Dobrý den, milí diváci. Uskutečnil se už druhý ročník soutěže robotiky. O co jde? Tak o tom si budu povídat s hejtmanem Plzeňského kraje, panem Josefem Bernardem. Dobrý den. Dobrý den. Pane hejtmane, tak na začátku, pro koho je vlastně soutěž robotiky určena? Pro děti střední škol a základní škol. Uhum. A o čem tedy je? Je to koncept, který jsme přebrali ze zahraničí, který se hodně dneska uplatňuje. Jsou v tom dokonce i mezinárodní soutěže. A já jsem ten nápad dostal kdysi před třemi roky a poprosil jsem úřad, jestli by se neujal organizace a oni společně s Techmaní tuto soutěž připravili. A v podstatě je to úkol pro tým z té dané střední školy nebo základní školy. A oni mají ze stavebnice Arduino, což je elektrotechnická stavebnice, a stavebnice Merkur postavit stroj, který projede určitou trasu a měří se, měří se čas. Mně se na té soutěže líbí i takové to pro mě nostalgické spojení toho moderna s tím, s tím starým, protože já jsem na Merkuru vyrůstal, já jsem tu stavnici miloval. A to, že bereme to klasické šroubky, mačičky a tyčky a, a vlastně tu novou elektrotechniku ve spojení s počítačem, to se mi moc líbilo. A, a ty týmy pracují tak, že vlastně simulují normální pracovní tým. Pracovní tým dostal nějaký úkol, dostal nějaký materiál, mají stanovený čas, oni v tom stanoveném čase mají postavit ten stroj a ten stroj má zvítězit. No. Co soutěžilo za školy a kdo byl nejúspěšnější? No, soutěžilo 18 týmů střední škol a 16 týmů základní škol. Ty střední školy byly vždycky z té dané střední školy a ty ostatní třeba byly složeny z několika základních škol daného města. A myslím si, že to je pěkný koncept, že se nám mírně navýšil počet těch soutěžících. A myslím si, že když v tom konceptu budeme pokračovat, že to bude získávat čím dál tím větší a větší renume. Těším se na to. My budeme ty úkoly stále více a více stěžovat těm soutěžícím, tak aby vždycky každý rok byli překvapený, co je bude čekat nového. A v letošním ročníku bylo několik novinek, je to tak? Mm -hmm. My jsme zejména pro středoškoláky, jako jak jsme tu trať značně zobtížili. My jsme tam vytvořili několik docela náročných překážek, takže možná, kdo tam byl ten minulý rok, tak čekal, že to se bude úplně to samé, tak to jsme trošku zkomplikovali. A také jsme soutěžili v nové kategorii, což byla kategorie designu, nebo nápaditého výrobku. To vyhrála střední škola z Kralovic. A možná, abych tady zmínil, tak vítězem středoškolských týmů tak bylo Gymnázium Sklatov a v kategorii Základní škol tak zvítězil tým Základní škol z Domažlic. Tak všem týmům gratulujeme. Mm -hmm. Vlastně gratuluju. i všem zúčastněným děkujeme za účast. Mm -hmm. Ale chtěla jsem se ještě zeptat, Plezeňský kraj podporuje technické vzdělávání mm -hmm. dlouhodobě, to už jsme tu probírali. Mm -hmm. Jaké konkrétní aktivity prozujete? Mm -hmm. Ona je to zhruba jaká desítka jakoby mimoškolních aktivit, které se tu snažíme dlouhodobě rozvíjet. Ty aktivity jsou náročné zejména pro pedagogy, protože to vyžaduje nějakou práci navíc mimo vlastní školní výuku a víme, že svých starostí ve školách mají dost. Takže možná mi dovolte ještě při této příležitosti jim poděkovat všem, kteří se účastní na těch věcech, kterými je trápíme a nutíme, jak tomu aby motivovali přirozeným způsobem žáky k technickým a přírodovědným oborům. A zmíním třeba například další technickou olympiádu, což je soutěž pro střední školy, kdy se spolupracuje s univerzitou. Univerzita nabízí své technické zázemí, laboratoře a vlastně experty proto, aby mohli komunikovat na tom, jak řešit to dané technické zadání nebo například Řemeslo má zlaté dno, soutěž, kdy žáci zase základních a středních škol tak vytváří výrobky nejrůznějšího typu. Může to být nějaká hračka, nějaká třeba věc, která pomůže mamince v domácnosti. Ostatně já jsem si jeden ten výrobek připravil, a který mě velice zaujal, a který tvoří nedílnou součást výzdoby zasedací místnosti Hejtmana. Ten žák přímo, když s ním soutěžil, až mi ho potom dával, že mi řekl, že mi ho dá, tak věděl, že jsem motorkář, také mimo jiné, tak, tak mě s ním velice potěšil. A musíte sama uznat? Velice povedený. No. Velice, povedený skutečně, že... velice, velice povedený kousek. Ale mimo to, já si myslím, že Plzeňský kraj je známý tím, a to už dneska oceňují i firmy, které tu působí, že se snažíme hodně modernizovat naše průmyslovky, naše učňovská zařízení. Takže když tam rodiče s dětma jdou před tím, než uvažují o nějakém oboru na návštěvu, tak je to velmi důležité, aby ty prostory byly důstojné, aby tam byla kvalitní technika, počítačové zázemí na úrovni 21. století. A to si myslím, že jsou všechno aspekty, které přispívají k tomu, že se nám relativně daří žáky do technických oborů a i do učňovských oborů přitahovat. To je pravda, to s vámi musím souhlasit. Nicméně staráte se i o ty kantory, kteří učí na těch technických oborech, protože jejich věk samozřejmě rok od roku stoupá. Hmm. Hmm. No, to je samozřejmě věc, která mě také trápí. A, a my jsme poměrně zásadně navýšili peníze dotační pro naši západočeskou univerzitu. Řádově tam byl skok ze 3 milionů na, na nějakých 8 milionů korun. A je na univerzitě, aby nějak efektivně tyto peníze použila. Já počítám s tím, že zejména pro matikáře, fyzikáře by nějaké motivační schémata na univerzitě měly vzniknout. Je to trošku, já se teď omlouvám, je to trošku teďku nejich boj, my jsme se snažili dát peníze, ale já vždycky všude a práci těchto kantorů, která je jedna z nejtěžších v těchto oborech, propaguji. A pak, když univerzita přijde zase s nějakým požadavkem, tak já určitě budu ten, který se bude snažit jí vyhovět. Pane Hitman, děkuji moc za dnešní povídání. Nemáte záč, nashledanou.